Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa a dnešní video bude o tom, co si balím sebou do porodnice. Bude to spíš taková inspirace pro vás, jakož já jsem prvorodička, takže ještě nevím přesně, co využiju, co nevyužiju, takže jsem spíš hledala inspiraci na videích podle YouTube, různě od známých, od kamarádek a hlavně jsem se dívala i na seznam, co ho má vlastně porodnice, ve který budu rodit, co nabízí, co nenabízí a tak. Takže to bude spíš i pro vás taková inspirace. Vidíme, jestli z toho všechny ty věci využiju. Možná jo, možná ne. To vám jistě dám potom vědět třeba na Instagramu. A vlastně jsem si pořídila takovouhle tašku. Je to vlastně mommy bag, do který se teda já dávám věci převážně jenom pro mě, co budou hlavně i přímo k porodu. A pak mám menší kufr, kde mám zbytek věcí a kdyby náhodou mi něco chybělo, tak mi to přítel nebo rodina doveze, protože tam půjdou určitě na návštěvu. Mám to tady teda rozdělený do kategorií, jak pro maminku, pro miminko, co se týče dokladů a pak mám kategorie ostatní, kam jsem zahradila takovej myšmaš všeho, co mi nesadil ani do jedné té kategorie. No, já teda nebudu dál okecávat a můžeme se rovnou vrhnout na to. Pro sebe mám teda zabalený dvě těhotenské nebo kojící košile. Mám teda tady tu s knoflíčkama, která je teda přímo kojící. A pak mám druhou, která není, ale má celkem větší výstřih. Takže si myslím, že to bude bohatě stačit. Vzala jsem si dvě. Protože jelikož to pokládám, že tam budu tak 3-4 dny, kdyby náhodou díl, tak řeknu Ráďovi, aby mi to přivez, ať to nemusím tahat všechno sebou. Jsem se tam teda zabalila takhle 3 ručníky, brala jsem teda všechny tmavé, jelikož po porodu se bude krvácet, tak abych tam neměla nějaký bílý ručník třeba. Pak mám tady malinký, který mám teda zvlášť ještě na obličej. Vzala jsem si 3. Uvidím, jestli mi budou stačit. Když ne, tak mi to zase někdo určitě doveze. A co hodně doporučovali, tak jsou, ty tady teda zrovna nemám, tak jsou teda kuchyňský utěrky. Že to někdo používá na hygienu, že je to přehygieničtější. Tak uvidím, buď se tam zabalím, nezabalím, to ještě uvidím. Pak tady mám takovejhle župan. Nebrala jsem si sebou ten teplej, jelikož vím, že se tam bude hodně topit kvůli miminkům. A já to úplně nevyhledávám, tak jsem si vzala jenom takovejhle lehký bavlněnej na košili, když vám přijde návštěva, tak ať tam nechodíte přímo jenom v té noční košili. Pak samozřejmě kojící těhotenský podprsenky. Ty mám teda 2, mám tady teda jenom 1 a tady jsem si teda kupovala na Pomprixu a uvidíme, nosím je teda už teď, se tím hrozně vyhovujou, tak uvidíme, co potom. Co tady mám, co se týče ještě v oblečení, tak mám teplý ponožky, to tam taky někdo doporučoval, tak si je sebou beru, jestli využiju, nevyužiju, uvidím, a zase takový místo v tom kufru nezabírají. Pak tady mám teda přezůvky, ty jsou na chodbu, když někam budete potřebovat, anebo do sprchy. Psali tam, některý nosí 2, mi to přijde zbytečný, stačí mi 1, když tak se pak otřu ve sprše, po sprše teda bych je zase měla suchý, a nechce se mi sebou zbytečně tahat 2 pantofle, tak. Jako další, tak samozřejmě tady mám takhle poporodní vložky, koupila jsem si nějaký, tady ty jsou teda od Bella, uvidíme, jaký budou. A pak jsem koupila tady ty od Batist, které nejvíce všichni doporučovali, jsou ultrasavé, jsou dlouhé, uvidíme, nemám ponětí, tak tady mám také 2 balení, abych jich měla aspoň teda 30. Pak co samozřejmě, tak jsou síťování kalhotky po porodu takhle. Já si dělám teda jedno balení, ještě se asi překoupím jedno, protože v jednom balení je 5.
tak ať pak nemusím schánět někde nutně rychle další, anebo řeknu zase, mi je dovezou. Pak teda si sebou beru ještě jednu ruličku toaleťáku, jelikož přece jenom po tom porodu ze spoda si myslím, že bude to hodně háklivý na všechno. A předpokládám, že v porodnicích budou mít i jejich toaleťáky, ty tvrdší, tak si beru svůj takhle měkčí, pohodlnější, aby mi to bylo příjemnější. Pak tady mám daný takhle sáčku vložky do podprsenky, abyste, až vám poteče mlíko, tak abyste se zbytečně neušpinili. Podprsenku těch tady mám takhle pár. Co si teda beru sebou je kojící čaj. Někdo říká, že je lepší ho mít sebou, že ten jejich moc dobrý není. Podle mýho každý kojící čaj nebude moc dobrý úplně. Ale tak se tam beru sebou, abych si tak mohla udělat během dne toho čaje víc, bych potřebovala, protože tam to zase bude určitě nějak napříděl. No a jako poslední tady mám teda, předposlední, tady mám teda kosmetiku nebo hygienu, a to tady mám teda od Lintel tady ty ubrousky s dubovou kůrou na ošetření, a mám tady teda i sprchový gel s dubovou kůrou, který je právě hypoalergenní a je to na mytí citlivých míst, což po porodu bude, tak to mám sebou. Co se týče nějaký kosmetiky nebo hygieny, tak tady mám teda sebou většinou takhle malinký balení, abych nemusela tahat velký. Mám tady teda ještě klasicky takhle sprchovej gel, ten je od Alverde. Pak jsem si tady koupila od Alverde šampon a kondicionér malý na vlasy. Pak tady mám malou ústní vodu. Pak jsem si tady koupila od Nivea i tohle i deodorant. Bez vůně, bez parfumace. Co teda tady mám, je tady ten od Medely Purelan. Ten je teda na citlivý bradavky při kojení. To si myslím, že bude určitě nutnost. A doporučovali to fakt všichni. Tak tady mám samozřejmě kartáček na zuby a pastu na zuby. Zase jsem si brala menší balení, abych nemusela tahat zbytečně celou velkou. Jako další tady mám jednorázovou žiletku, krem na ruce malej a jelení lůj na popraskaný rty. A suchý, na který já celkem trpím. Já tady mám teda ještě na ubrousek na brýle. Mám tady dvě gumičky do vlasů, protože to si myslím, že taky bude nutnost u mých dlouhých vlasů. No a co se týče kosmetiky, tak jsem tady dala jenom takhle řasenku. Koupila jsem se nějakou obyčejnou od Essence. All Eyes on Me. Je zase nějaký menší balení. A pak tady mám jenom tady ten gel na obočí, abych se přece jenom trošku připadala líp, kdyby přišla návštěva. A pak tady mám teda vlastně ještě odličovací ubrousky takhle na obličej. Nechtěla jsem sebou tahat zbytečně celý odličovadlo a tamponky, tak jsem si vzala jenom ty ubrousky a myslím si, že to v pohodě přežiju. A co ještě doporučovali, je si sebou vzít nějaký tyčinky na energii, jak při porodu, tak potom na porodu, jelikož tam dostáváte vlastně jenom snídaní v oběd a nevím, jak to tam je dál, tak kdyby náhodou jste měla něco chuť nebo to, tak já jsem se tady koupila nějaký tady ty fitness od Nestlé, mám tady dvoje, tři teda. Pak tady mám jednu přesní dávku, hroznový cukr doporučovali, tak ten tady mám, a vodu s pítkem, no na to jsem si koupila tady vodu s pítkem. To mám sebou a pak tady mám teda ještě jak pro sebe, tak i pro miminko tady ty přebalovací podložky. Já si myslím, že budou super i na postel, jakože člověk bude krvácet, tak ať je to v suchu a je to čistý, a pak teda i pro miminko. To by teda byla kategorie pro mě. Já se viděla, myslím, že na něco nezapomněla, ale myslím si, že ne.
pro miminko sebou toho zase až tolik nemám, jelikož toho zase tolik nepotřebujete. Moje nemocnice vlastně má oblečení jejich erární a mám teda oblečení na cestu domů, který mám teda připravený doma u autosedačky, kterou vlastně pak přiveze přítel sebou, takže to já sebou netahám. A co teda mám sebou pro miminko, tak jsem si tady vzala dvě bavlněné plínky, ty budou super na cokoliv, na utření, přikojení a tak. Pak jsem si teda sebou vzala takhle jednu žínku na koupání a takhle osušku pro malou. Co tady mám teda pro malou, tak jsou ještě vlhčený ubrousky, mám teda tady to balení po dvou, protože si myslím, že jich bude spotřeba celkem velká. A kdyby náhodou mi to nestačilo, tak mi to zase někdo doveze. Plus tady mám teda plínky. Mám tady teda jedno balení, je jich tam 25 kusů. Vzala jsem si teda od značky od Colorky, který nejvíc vychvalovali. A ten design je taky pěkný. Ale každopádně jsem prostě brala jedno balení plínek a doufám, že nám budou sedět. Kdyby náhodou to opět nestačilo, tak řeknu opět příteli nebo někomu z rodiny, ať mi to doveze. Co tady mám ještě, tak jsou vlastně takhle dva dudlíky a zároveň vlastně obal na sterilizaci, co se dá pak v mikrovlnce. Mám tam dva, jelikož jeden mám s kulatou špičkou a druhý mám s tou zahlou. Uvidíme, jestli malá ho bude chtít nebo ne. Tak to tady mám takhle připravený. A přemýšlím, co ještě. A pak tady mám takhle pro malou taštičku, v který mám teda sterilní čtverečky a mám k tomu líh, to je na ošetření pupíku a pupeční šňůry, tak to jsem se sebou vzala. Jestli je budu potřebovat, nevím, to teprve zjistím, ale radši jsem se to sebou přebalila. Pak tady mám teda Bepanten na ošetření intimních partií. Pak tady mám odebraných pár vatových tyčinek, těch dětských vlastně. Pak tam psali kartáček na vlasy, tak to mám jenom obyčejný takovýhle kartáček. A psali tam teda ještě, něco máme vzít sebou, nějaký sprchový gel a pleťový olej. Já mám tady ten Vrhypu, ale v začátku bych chtěla malou koupat jenom čistou vodou a až pak to použít, takže uvidím, zda to využijem nebo ne, ale radši jsme se to sebou tam vzali, jelikož to tam měli napsaný, ale jak říkám, budu vědět poprvé, takže nevím, co všechno využiju, takže radši si beru toho tak nějak víc, abych měla jistotu. Pak to mám sekci doklady, kde vlastně klasika sebou občanský průkaz, který máte u sebe, kartičku zdravotní pojišťovny, těhotenskou průkazku. Já mám teda sebou ještě pro sichr rodný list můj i přítele. Pak tady mám zápis o určení otcovství, jelikož nejsme svoji, tak ten musíme mít sebou. A ještě tomu mám já papír ohledně těhotenské cukrovky, na kterou jsem musela chodit, i když jsem ji neměla. Ale bohužel mi jednou vyšla vyšší, takže pak jsem musela chodit na kontroly, takže tam mám výsledek vlastně. A to je všechno. To jsou takové základní doklady, co mám sebou. Ale jak říkám, podívejte se radši na svoji porodnici, co po vás oni tam vyžadují, jestli chcete mít i nějaký, máte nějaké přání ohledně porodu a všeho, tak to samozřejmě sebou. A to já jsem nevyplňovala, jelikož jak jsem prvorodička, tak já budu velmi ráda, že já budu zdravá, malinká bude zdravá a to je pro mě asi to nejdůležitější. Mám tady poslední kategorii, to jsem teda pojmenovala ostatní a tam mám teda daný papírový kapesničky, ty jsem si sebou vzala dvoje. Mám tady teda sebou pro tu dva respirátory, kdyby náhodou něco, tak ať je mám tady přibalený, nebo kdyby náhodou přišla návštěva, zapomněla ho, tak ať ho mám. Mám tady propisku, kdybych náhodou musela někde něco vyplňovat, tak ať nějakou mám u sebe. A jako další tady mám samozřejmě nabíječku na telefon a sluchátka.
kdyby náhodou na pokoji byla nějaká maminka, která v noci chrápe, nebo se chtěla pustit nějaký video a nechtěla nikoho otravovat, tak proto sluchátka. Mám tam teda ještě i powerbanku, se nabiju, jelikož nevím, jak daleko budou zásuvky od postele, kolik jich tam bude, tak kdyby náhodou, tak ať mám jistotu. Někdo se sebou bere i knížku, když děti spí. Uvidíme, jestli sebou potáhnu nebo ne. Spíš se teda myslím, že ne, kdyby náhodou, tak mi opět zase někdo přiveze, ale myslím si, že to zrovna asi nebude úplně potřeba. Ještě jsem teda zapomněla, tak si sebou vezmu pro sebe spray do nosu, jelikož trpím hodně na rýmu a celkově, jak tam bude teplo, tak abych náhodou tam nemusela furt smrkat, tak si sebou beru ještě spray do nosu a ještě si sebou vezmu halsky, aby mě neškrábalo v krku. No a to je teda asi všechno, co já si sebou beru. Konečně si to budu moct takhle zabalit, aspoň už do kufru a do tašky, všechno to zavřít. Jelikož už vlastně můžu rodit každým dnem, tak ať to mám aspoň tak připravený. Díky tomu na videu to mám celý překontrolovaný. A jak říkám, uvidím, co z toho využiju, co z toho nevyužiju. Ale po porodu vám to ještě tak pak se píšu na Instagram, co jsem využila a co jsem nevyužila, co naopak třeba mi chybělo a neměla jsem to sebou a tak. Ještě jsem si myšlela na odsávačkou, ale nechtěl jsem ji zbytečně kupovat zatím, tak uvidím v nemocnici, když tak oni půjčí jejich, anebo si ji doběhnu koupit do lékárny, abych teda pak měla kloboučky na kojení, kdyby náhodou to samý. To jsem taky teďkom teda nekupovala. No. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jste se z toho vzali třeba nějakou inspiraci, že vám to pak pomohlo při balení do porodnice, pokud jste třeba prvorodička, a určitě mi do komentářů můžete napsat, co vám se hodilo do porodnice, co jste využili, nevyužili, a můžeme se takhle aspoň navzájem nějak poradit. To je teda vše, tak se mějte hezky, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát určitě like a pokud mě neodebíráte, tak odběr a uvidíme se na další videa. Ahoj!